Ampér. Největší veletrh elektrotechnického průmyslu ve střední Evropě. Zveme vás na prohlídku veletrhu, který se stal událostí roku 2017 ve světě elektrotechniky v celé střední Evropě. Mezinárodní rozměr veletrhu potvrdila již tradičně rekordní účast zahraničních vystavovatelů a návštěvníků. Tři nejmodernější haly brněnského výstaviště s plochou 30 800 m2 pro představu téměř 5 fotbalových hřišť zaplnilo na 600 vystavovatelů z 22 zemí. Jejich skvělé produkty si přišlo prohlédnout přes 43 000 odborných návštěvníků. Záštitu nad Ampérem převzal předseda vlády, předseda poslanecké sněmovny parlamentu, ministerstvo průmyslu a obchodu a také desítky odborných a mediálních partnerů. Za 25 roků své existence se Ampér stal nejen významnou odbornou, ale i vyhledávanou společenskou akcí. Místem pravidelných setkání firem se špičkami vědy a výzkumu, představiteli univerzit a novináři. Během slavnostního gala večera byly předány prestižní ceny Zlatý Ampér nejpřínosnějším exponátům veletrhu. Z 29 přihlášených exponátů ocenila odborná komise 10 nejlepších. Součástí veletrhu je tradičně velmi bohatý doprovodný program. Jeho součástí bylo například Ampér Motion s představením různých možností elektromobility. Řada setkání probíhala ve specializovaných sekcích či fórech a pokračovala v expozicích vystavovatelů. Kvalitní výstaviště s moderními halami, dokonalým zázemím a servisem, spokojení vystavovatelé, nekončící davy odborných návštěvníků, živé diskuze, transfer technologií a myšlenek, takový byl Ampér 2017 pořádaný společností Terinvest. Ampér 2017 byl opravdu skvělý. Těšíme se na vás opět v roce 2018.